tak víte zase na mém kanále. Tak dneska budu natáčet pranko, taky s mým kámošem Vylez. Tak jeho kanál budete mít dole v popisku. Tak nejdřív vlastně máme oba dva máme číslo do cukráren, každý do jiné. Já mám teda číslo Věsenice do cukráren, do takové té nové, myslím. A Jika vám jdu přečíst svoje slova. Takže počkat, ještě ty čísla, ne? No to ne. To nemusíme. Takže první moje slovo je Eva Farná se stala těhotnou Justin Bieber, křičící babička, silikon, modrý Shrek, setřený losy, Nescafé Gold, vysoce kvalitní polská čokoláda, skočila do milion. Teď můžeš přečíst ty moje, já si změním jedno slovo na vysokost. Tak ale rychle. A když tak... No nic. Takže studená žehlička, polívky, tampony, utrapálí, ukrutná bolest, vysokozdvižný vozík, kryplkára, vodní melon, zjistila, kýbl čokolády, vyhrála vysoký trpaslík. Tak to jsme všechny naše slova. Takže první začíná Vojta, jak jsem říkal, tak jeho kanál bude to mít v popisku. Když tak, kdyby si to chtěli hned teď se podívat na jeho kanál, tak je to Dragon 4631. Tak, bavte se. Počkejte. Teď. Dobře, tak slova jsem vám už přečet, teď si dovolit číslo. Máš to první. Já mám to horní, ano, takže. To je cool. Takže já už jdu. 3, 2, 1, teď. Dobrý den, tady Vysoký trpaslík. Můžete mi říct, co prodáváte? Já jsem vypil strašně moc matony, tak co prodáváte? Vypadáváte mi, máte dobrý signál? Jo, dobrý, tak. Jo, ty vogo, tak. Já jsem dojedu na kryplkáře, teda na invalidním vozíku, já mám totiž onemocnělé nohy, tak cítím se trochu jak vysoký trpaslík. No, takže zmrzlina, jaké máte příchutě? Ne, to je dobrý. Nemáte tam vodní meloun? Dobrý, tak jako kdybych právě vyhrál to polívku ve Starbucks. Protože já nikde nemůžu sehnat vodní meloun. Jo, dobrý, počkejte, já si tu musím dožehlit, já mám studenou žehličku, tak já si dožehlím a počkejte minutku. Dobrý, tak zjistil jsem, že nemám zaplou, že tady mi vypadla elektrika, tak nic. Tak máte vodní meloun a co? Máte vanilku? Jo, dobrý. Počkejte, já se jdu kouknout do svého kalendáře. Jo!
spadnul. Když to je ukrutná bolest. Nemáte tam kýbl čokolády? Protože já mám vysokostožný vozík. Jo! Kolik? No, asi 5 minut. Vysokozdvožný vozík jsem řekl, vysoký trpaslík taky, vyhrála taky, kýbl čokolády jsem řekl na poslední chvíli, zjistila taky, vodní melon určitě, kriplkára taky, ukrutná bolest taky, utrapálí taky, matony, polívky jsem taky řekl, to jsem řekl ve Starbucks a studená žehlička, takže všech 12 bodů. Tak teďka jdeš natáčet ty mě, tak ještě bude teplo. A tady to máš. Au, ty pičo. To je ukrutná bolest. Já jdu teda natočit moje číslo. Jde to teda do cukrárny v Jesenici, jo, tak je. A já to stopnu, zatím se ho vyvol. Teď. No dobrý, tak jo. jde volat. Dej to na hlas. A nebože. Máš to na hlas? Volej. Tak jo, tak mi to bude strašný. Dej to takhle. Dobrý den, já můžu se zeptat, jestli prodáváte dort s Evou Farnou? Prosím, Prodáváte dort s Evou Farnou a Justinem Bieberem? Takže 2 body. Vítězím o 10, takže my se s váma loučíme a Si odhajím to hned v první chvíli vtipla, je to normální. Tak já jsem si přál dort s Evou Farnou a Justinem Bieberem, je to normální, že mi to tipla hned v první minutě. no s tím Bieberem moc ne. Nejsme hejtři. No takže mám to ukončit. Jo, ukončit to. Tak čau lidičky.